Milé kolegyně, milí kolegové, vítám vás na webináři Tvořivá práce s uměleckým textem. Jde o druhý díl, který je zaměřen na práci s filmem v hodině literární výchovy a který navazuje na obsah prvního dílu, tedy na prezentované metodické postupy a čtenářské výstupy získané při komunikaci s Erbenovou baladou Polednice. Hned v úvodu jsem si připravila očekávané výstupy, tak jak je uvádí rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání a poté rámcově vzdělávací program pro gymnázia. Pojďme si přečíst první očekávaný výstup. Žák porovná různá stvárnění téhož námětu v literárním, dramatickém i filmovém zpracování. A očekávaný výstup pro gymnázia pak říká, žák samostatně interpretuje dramatické, filmové a televizní zpracování literárních děl. A formulaci očekávaného výstupu v rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání hodnotím jako pregnantnější, poněvadž se tu explicitně uvádí metoda komparace. Jo, z toho lze vyvodit už způsob práce s filmem v hodině literární výchovy. A filmem bychom neměli posunovat nepřečtený děj té knihy, kterou se zabýváme v hodině literární výchovy, poněvadž tak velmi snadno vznikne iluze totožnosti literárního a filmového díla. Jinými slovy, výuka literární výchovy by neměla vypadat tak, že promítáním filmu budeme nahrazovat četbu a interpretaci literárního díla a také by neměla vypadat tak, že si přečteme úryvek z daného literárního díla, pohovoříme o něm a vlastně tu nepřečtenou část literárního díla pak zprostředkujeme prostřednictvím filmu vyňaté filmové sekvence. Takže tady v podstatě vzniká iluze jakési jedné fikce, kterou částečně zprostředkuje literární dílo a částečně film, a jako kdyby to bylo jedno. Ale ono to jedno není, protože jak literární dílo, tak to filmové dílo je svébytné, samostatné, a to i v případě filmu, který je v adaptací literární předlohy. Tak v té literární výchově bychom film měli využívat tak, abychom z něj vyňali tu pasáž, tu sekvenci, která dějovým momentem odpovídá čtené a interpretované literární ukázce. Jen tak je opravdu možná ta komparace. Při komparaci literárního a filmového díla by si žáci měli uvědomovat, že autor, spisovatel má k dispozici jazyk, skrze který se vyjadřuje, tedy nějaký verbální kód, ale filmoví tvůrci se vyjadřují přes prostředky audiovizuálního kódu, tedy přes práci s kamerou, přes střih, přes práci s hudbou, zvukem, světlem, stínem, barvami a podobně. A toto je dobré, když si žáci uvědomí hned na začátku, poněvadž pak už je zřejmější, proč vlastně nemůže dojít ztotožnění literárního a filmového díla, byť to filmové dílo je třeba adaptací literární předlohy. A ta komparace, o které hovořím, nemusí být zredukována jen na sledování příběhu a odlišnosti příběhu zobrazeného ve filmové adaptaci,
Například pokud se filmoví tvůrci rozhodnou pro jiné vyústění příběhu, jako tomu bylo například ve filmové adaptaci Bílé nemoci od Karla Čapka. Ale ta komparace by měla sledovat právě i ty odlišné umělecké formy. Zatímco v literární epice, románu, povídce, novele máme vypravěče, který nám zprostředkovává děj a my na základě jím zprostředkovaných informací si pak představujeme ty postavy, exteriéry, interiéry, v nichž se děj odehrává, tak samozřejmě ta zkušenost s filmem je jiná, protože jsme hned svědkem hotových obrazů. Nicméně je to dobré pro tu komparaci, kdy my jako čtenáři a zároveň diváci můžeme komparovat, srovnávat imageny, představy našeho vnitřního filmu, toho, který jsme si stvořili při té naší četbě, s obrazy filmovými. S tím, jak postavy a vlastně další složky toho příběhu uchopili filmoví tvůrci. Pro tu komparaci je samozřejmě dobré až nezbytné, aby žáci měli ve své mysli uchované právě vzpomínky na literární dílo, aby tam měli pokud možno ještě živé ty estetické obsahy získané při komunikaci s literárním dílem, aby tedy ta komparace pak s těmi filmovými obrazy byla co možná nejefektivnější. Tak. Každá filmová adaptace se chtě nechtě musí dopustit nějakých změn v té literární předloze. Některé pasáže vynechává, jiné naopak zesiluje, podporuje nebo naopak repliky a obrazy dopisuje. A samozřejmě vždy by to mělo být propojené s nějakým tvůrčím záměrem a i toto může být předmětem naší komparace. To, že některá filmová adaptace se úzce věrně drží literární předlohy, to ještě vlastně nemusí být kritérium pro to, abych konstatovala, že ta daná filmová adaptace je dobrá. To je možná také asi dobré hned na začátku si uvědomit, že právě ta věrnost literární předloze nebývá tím hlavním kritériem nebo vůbec není kritériem nějakého estetického efektu. Takže nejdůležitější je, když to jenom zrekapituluji, abychom tím filmem v hodině literární výchovy neposouvali nepřečtený děj nebo dokonce, abychom tím filmem nenahrazovali četbu a interpretaci literárního díla a nezbuzovali tak iluzi totožnosti literární předlohy a filmové adaptace. Ještě mě napadá, že v komparaci literární předlohy a filmové adaptace je také dobré sledovat ty rozdílné umělecké formy, způsoby, jimiž je navozována atmosféra, emoce. Když jsme četli Erbenovu baladu Polednice, tak její děj je vlastně ponořen do hororové atmosféry. A sledovali jsme tedy i postupy, jimiž ta hororová atmosféra byla navozována. A i vlastně jedním z těch postupů je jako dobře esteticky využita ta zvuková kvalita uměleckého jazyka. Ale filmoví tvůrci mají k dispozici, jak už bylo řečeno, samozřejmě jiné prostředky, a kterými právě tu atmosféru nebo emoce navazují. Takže ještě před vlastně puštěním té filmové projekce se můžeme žáků ptát, jakými prostředky mohou filmoví tvůrci navodit tu hororovou atmosféru ve svém snímku. A možná by bylo dobré si vlastně i zkusit zrekapitulovat ty prostředky.
Takže máme tady kameru a s tou kamerou můžeme pracovat různým způsobem. Kamera může snímat scénu z různých úhlů pohledu, může ji také snímat zhora, může ji snímat zdola, může zabírat třeba velký detail, nebo prostě jenom detail či polodetail, nebo naopak se může zaměřovat na celek. A samozřejmě to všechno je propojené s nějakým tvůrčím záměrem a má to nějaký estetický efekt. Je to tedy prostředek té filmové řeči. Dalším prostředkem je tu střih. Můžeme sledovat délku záběru mezi těmi jednotlivými střihy, jestli ten záběr je dlouhý a jakou atmosféru evokuje v nás dlouhý záběr a jakou atmosféru v nás naopak evokují krátké, velmi dynamické, proměnlivé záběry, tedy s rychlými střihy. Samozřejmě bychom si měli všímat také práce se zvukem, hudbou, ale třeba i světlem, stínem a barvami, protože to všechno může nést výpovědní hodnotu. Tak, jak jsem říkala, dobré je, aby pro tu komparaci žáci měli v mysli uložené ty živé vzpomínky na literární dílo, aby v mysli měli ty estetické obsahy, které nyní budou předmětem té komparace. Takže můžete vlastně žáky před spuštěním té filmové projekce znovu jejich pozornost zbystřit přes otázky typu: zkuste si znovu vybavit tu postavu polednice, kterou stvořila vaše fantazie na základě té Erbenovy literární předlohy. Znovu si vybavte, jak ta vaše polednice vypadala, jak jste ji oděli, jakým způsobem zněl její hlas, co jste viděli, když jste se jí zadívali do tváře, jak na vás působila. Jestli třeba můžete tak jako v mysli říct, kterého herce, herečku byste do role polednice nebo do role matky obsadili, proč. Můžete to, tuto otázku můžete vlastně probrat ještě před tou filmovou projekcí také a můžete vlastně, jak už s tím jsem před chvíličkou začala, klást ty otázky po hororové atmosféře a jakým způsobem by ta hororová atmosféra nebo postupně gradující napětí mohla být evokována v tom filmu. Já nyní pustím snímek, právě tu filmovou baladu od režiséra Brabce. Ten snímek jste možná už viděli, je kratičký, má asi 8 minut. Nebudu vás rušit, přeju vám příjemnou zábavu a pak bychom se vlastně tou komparací literární předlohy a této filmové adaptace následně tedy věnovali. Thank you.
Hříšnic.
s tou drahou mukou. A poté, co filmová projekce proběhne, tak by měla nastat komparace. A tu komparaci můžeme vést buď od filmového zážitku, který necháme žáka zhodnotit, zeptat se, co vás nejvíce zaujalo právě v té filmové adaptaci, a nebo můžete, pokud budete chtít, tu komparaci odvíjet od té titulní postavy a od jejího uchopení v té filmové adaptaci. Takže znovu vybavte si, jakou představu stvořila ta vaše komunikace s dílem, jakou představu Polednice stvořila vaše komunikace s dílem a jaká je tedy ta ve vašem podání Erbenova Polednice a jaká je ta Polednice v podání režiséra Brabce. A zkuste oba obrazy porovnat, co se týče zevnějšku, to je, řekněme, to jednodušší, ale i vůbec způsobu vystupování, vůbec celkového uchopení role. Já vás nyní budu postupně seznamovat, řekněme, s výstupy, ke kterým jsme více nebo méně dospívali, buď, řekněme, v komunikaci s žáky sedmé třídy nebo s těmi sextány, ale také i s učiteli kolegy právě v rámci toho projektu na podporu čtenářské gramotnosti. Tak, tady je asi nejdůležitější si uvědomit, že uvědomit, kdo stvárnil Brabcovu Polednici, pro kterého herce se režisér rozhodl, a je jím Bolek Polívka. Mně jde o to, že Bolek Polívka je jeden z nejvyšších herců českého showbiznisu, ale v té předloze, v té textové předloze se píše, že Polednice je malá. Jaký je tedy tvůrčí záměr režiséra? Protože tam cítíme jako zjevný protiklad, zjevný kontrast. Čím je tedy ten kontrast motivován? A ještě než si na to odpovíme, tak půjdeme sledovat dále ty rozdíly mezi Erbenovou Polednicí a Brabcovou Polednicí. Erbenova Polednice je pochopitelně postavou mytickou, démonickou, je to ta postava, která vlastně překračuje naše možnosti chápání, je to postava z jiného světa, kdežto Polednice Brabcova jako kdyby tomuto nevyhovovala. Ne náhodou v té filmové baladě máte
obraz, scénu s dětmi na louce během poledne. A to je obraz, ke kterému nenacházíte žádný podnět v literární předloze. Proč tam tedy v té filmové adaptaci je? My víme, že Erbenova polednice je démonická a že, když to řeknu lidově, v popisu práce má krást ty děti, v podstatě brát jim ty životy. Ale tady u toho brabce jsou to děti, které odhánějí polednici. Opět se ty významy proměňují. A když si vzpomenete i na tu holčičku, která tam zosobňuje tu slepou bábu a Bolek Polívka právě v roli polednice nebo údajné polednice se k ní přibližuje, tak tomu děvčeti nijak ublížit nechce, ale natahuje ruku. Možná pro nějaký drobný peníz, který by mu v jeho situaci pomohl. A když si vzpomenete na scénu ve světnici, tak zase Bolek Polívka v roli polednice nijak zřejmě matce a dítěti ublížit nechce, ale to, co před sebe, to, co vlastně natahuje před sebe, že jo, tak je miska. Miska. Je doba poledne, dalo by se očekávat, že možná by chtěl nějaký krapet brindy od oběda, když tak dobře sehrál svoji roli polednice, přišel na zavolání a nedočká se ani té polévky. A tak s nepořízenou odchází. Ta brabcova polednice je úplně jiná. Je to člověk z masa a kostí, nejde o žádného démona, zřejmě jde o nějakého tuláka, žebráka, který je z nouze oděn do ženských potrhaných hadrů. A všimněme si, že brabec nezměnil v té své filmové adaptaci ani jedinou repliku. Přesto vytvořil úplně jinou polednici. A to je důvod, proč nemůžeme ztotožňovat literární předlohu s filmovou adaptací nebo filmem suplovat tu literaturu, ale proč je tady potřebná právě ta komparace. Přestože tedy z té postavy brabcovy polednice mizí magičnost, magický aspekt, tak si pojďme položit otázku, jestli v té baladě filmové je tedy vůbec zachována hororová atmosféra, případně kterými specifickými prostředky je jí dosaženo. Ta hororová atmosféra, pocit strachu, úzkosti, tísně, skutečně v té filmové baladě zachována je. To je velmi citelné, hlavně z té scény ze světnice. Tady je třeba si uvědomit pověrčivost lidového prostého člověka. Máme poledne, matka zavolala polednici a ona na její zvolání skutečně přichází. A právě ta pověrčivost zamění polednici a toho nějakého žebráka, tuláka, nuzáka, který do světnice přišel odehrát svoji roli a rád by tedy krapet té brindy. Teď řekli jsme si nebo objasnili důvod matčina strachu. Jakým ale způsobem je ta hororová atmosféra ve filmu navozena? Tak to položíme otázku žákům, divákům a nabízí se tu využít techniky zmrazených záběrů. Já tedy půjdu zpátky a mám připravené nějaké
obrazy, u kterých se zastavíme, které vlastně necháme na sebe opětně působit a zamyslíme se nad prostředky filmové řeči. Tak už jsme zpátky, s pomocí technické podpory je snad problém vyřešen. Já tedy se snad konečně dostanu na ty filmové záběry, které mám pro vás připravené. No a zkusíme to. Tak. Tak. Já se potřebuju dostat a přibližně tady do toho místa. A už v tomto záběru, když budeme sledovat prostředky filmové řeči, byl krásně vidět, řekněme, detail kliky, velký detail kliky, který byl navíc podpořen vlastně skřípajícím zvukem a i hororově laděnou hudbou. Dále bylo možné si všimnout, jak kamera nebo jak i toho střihu, vlastně změny úhlu pohledu, kdy byl vlastně záběr se posunul z toho velkého detailu kliky zase na jiný detail, a to na obličej, tvář matky, právě té v podání Zuzany Bičovské. Tak jak ty detaily tady hrajou velkou roli, samozřejmě ve spolupráci se zvukem a s hororovou atmosférou. Dále se pojďme soustředit na to, jakým způsobem kamera postavy snímá. Toto je velmi zajímavý moment, když se vlastně podíváte, kde je zřejmě kamera, tak kamera, když snímá postavu polednice v podání Bolka Polívky, tak je vždycky níže, v nižší poloze, ve spod. A ono se tím vytváří dojem, že vlastně zintenzivňuje se ještě o to víc výška té postavy a máte dojem, že ta postava zaplňuje tu světnici, ta mocnost té postavy se vás dotýká. Můžeme říct, že ta kamera je opravdu velmi, velmi sugestivní. Já to zase posunu dál. Vidíte třeba tady zase detail, jenom opravdu je snímaná tvář a ramena té polednice. A já bych si v tento moment možná ještě i dovolila říct, jakým způsobem je řešena tvář té polednice. Já o tom mluvím z toho důvodu, že jsme tomu věnovali poměrně velkou část v tom prvním dílu, kdy jsem se dětí ptala, jak by se režiséři vypořádali právě s tváří a de facto i s identitou té polednice. Jak jsem tam tlumočila, někteří by šli tou cestou uhrančivého, černého, blízkajícího pohledu, v němž by se zračil hlad po dítěti, jiní naopak by měli tu tendenci zastřít tvář nebo část tváře, právě pohled, oči, tím hadrem, plachetkou, loktuší. A tady vidíte, jak to vyřešil Brabec, že opravdu částečně ta identita polednice, ať už je to kdokoliv, je skrytá, zastřena vlasy, takže zcela přirozeně se ta identita tvář tady do velké míry v podstatě zakrývá. To je také určitě zajímavé. Dále, když bych zůstala i u tohoto obrazu teď zmrazeného, tak se můžete ptát třeba i na barevné ladění té scény. Můžete vlastně dojít k tomu, že je sépiová, můžete se ptát proč, že je to zřejmě jakýsi mix toho slunce a poledního, té záře, která je zkombinovaná vlastně s tou temnotou, co přináší polednice, a ten efekt, který je tu vytvořen, je dejme tomu ta sépivová barva. Samozřejmě zase, když jsme u té filmové řeči, je tady zřejmě použit nějaký světelný filtr tónování v postprodukci.
Dobře, tak já to zase pustím trošku dál. Tady zase můžete sledovat, jakým způsobem je snímána postava matky v podání Zuzany Bidžovské. Ta kamera se chová jinak, než když snímá postavu Polednice. Tady ta kamera je spíše v poloze vyšší, spíše to snímá z nadhledu. Tady to záměrně ještě není tolik viditelné. Ono to bude viditelné později a později v tom filmu, aby i to napětí postupně gradovalo, postupně rostlo. Tak ta kamera je opravdu velmi sugestivní a když budete vlastně snímat postavu zhora, z nadhledu, tak pochopitelně ta postava, která je takto snímaná, je umenšená. Navíc pochopitelně ten herec, herečka, to ještě s intenzivní řečí svého těla. Opět se nám tady, je to ještě když tak počítá, opět se tam, a tady možná, teď jsem to trochu přehnala, tak ještě. Tady je hezký záběr na ten zase detail, jo, to je opravdu opakující se tvůrčí prostředek u toho Brabce, vždy záběr na detail, který se týká té Polednice, pak je tam ten záběr velmi krátký, přichází střih a záběry na detail, který se týká matky a i vlastně těmito střihy a detailními záběry nebo polodetailními se pochopitelně ta atmosféra napětí vytváří. Tento záběr je velmi zajímavý, protože máme na scéně obě postavy a teď pojďme sledovat, jakým způsobem jsou snímány, kde ta kamera je. Kamera je nahoře a jde vlastně přes hrb té Polednice a to je velmi zajímavě udělané, protože ta Polednice, když vlastně si to uvědomíme, tak zaplňuje polovinu toho obrazu jenom vlastně tím hrbem a temenem hlavy a nějakými těmi hadry a vlasy. A ten celý zbytek pak vlastně je rozdělen mezi tu světnici a v ní opravdu hodně umenšenou matku. A když se podíváme na tento obraz, tak máme pocit, že ta matka je zahnána do kouta, že vlastně není úniku z té situace a tento pocit, emoci, atmosféru jako vytváří právě ty vhodně zvolené prostředky filmové řeči. Jo. Není tady disponováno jazykem. Mistr, pane. Odpustě hříchy. Jo, opět, navíc je to samozřejmě umocněné také hudbou a zvukem, jo, tady je to opravdu ještě možná patrnější, kdy v té pravé části opravdu dominuje ta Polednice, ta řka vlastně celou tu pravou část toho záběru zaplňuje a jen takovou tečkou v koutě schoulenou je ta matka. Takže to je vlastně ten prostředek k vyjádření té neuvěřitelné úzkosti, strachu, hororovosti, navíc, když vlastně k tomu prožíváme hudbu a ty doprovodné zvuky, tak to samozřejmě ten celek zúplňuje. Tady je zase také zajímavé, že vlastně když už je volen ten polodetail, to znamená vlastně snímaná postava do poloviny svého těla, tak opravdu zase vlastně zaobírá takřka vlastně celou tu scénu. Máte tam výrazný motiv i té misky, že z toho lze jako odtušit, vyvodit, že opravdu tam ta postava, ať je to kdokoliv, nejde pro to dítě, zřejmě tam nejde, že ho zabíjet, dusit, rdousit, brát, krást, ale prostě natahuje před sebou misku, no, což je motiv, který v té literární předloze nenajdeme. Proto bychom mu měli tu pozornost věnovat.
Pro Kristovu drahou muku. Jo, tady je krásný detail vlastně na obličej, který je přes celou obrazovku, a přestože je obličej přes celou obrazovku, tak my vlastně z něho takřka nic nemáme, protože je zastíněn a zastřen těmi vlasy. Tak, tolik k prostředkům, jimiž filmoví tvůrci navozují nebo mohou navozovat tu hororovou atmosféru. A já budu pokračovat v těch otázkách. Můžete se potom ptát, které další motivy v té filmové adaptaci najdete, přestože nejsou v literární předloze. A takovým hodně výrazným nosným motivem je motiv tarotových karet. A zase se můžete ptát, proč Brabec, filmoví tvůrci, se pro tento film, pro tento motiv při adaptaci literární Polednice rozhodli. A když jsem položila tuto otázku, tak vlastně tam jsem se setkala s několikrými rozličnými názory. A všechny se mi líbily, v podstatě tam nelze rozhodovat, co je dobře nebo špatně, protože my to jako nevíme, já jsem Brabce nespovídala a vlastně mě to vůbec nezajímá. Jo, tady jde o tu komunikaci toho s tím filmovým dílem a to filmové dílo je otevřené stejně jako jiné umělecké dílo. A tam třeba ti žáci říkali, někteří, že jim ten motiv tarotových karet přijde příliš násilný, prvoplánový, doslovný, návodný, že vlastně příliš podsouvá tu atmosféru, nebo ne atmosféru, ale ten vývoj příštích událostí, když tam právě padne ta karta smrti. A jiní s tím nesouhlasili, naopak se jim to třeba i líbilo, protože se jim líbil způsob, kterým ta karta smrti je otočena. Že to není rukou matky, ale jaksi, jakási, jako kdyby to byla nějaká jiná síla, která tu kartu otočí a tím zase i ta sugestivnost atmosféry je podpořená. Já se teď koukám do těch výstupů, abych na nic nezapomněla. Jo, navíc tam také říkali, že se jim ten motiv tarotové karty líbí i proto, že umocňuje vinu, matčinu vinu. Jo, matka, která nemá čas na dítě, těžko ho ten čas vlastně půlí, dělí mezi dítě a mezi vlastně starost o oběd, tak si najde čas na ty karty, ale ještě ta vina tam byla spatřována i z jiného důvodu. Matka nahlíží přes tarotové karty do budoucnosti a vlastně jako kdyby s tou fatalitou osudovostí si tedy zahrávala. A my víme z četby jiných balad Karla Jaromíra Erbena, že ten motiv fatality je tam opravdu silný a že třeba v baladě Štědrý den jsou dívky potrestány za svou zvědavost, za to, že právě do té budoucnosti chtěli nahlížet. Takže tyto úvahy se mi líbily. Líbilo se mi i to, kdo to vlastně označil za tu prvoplánovost a přílišné přímočaré podsouvání těch příštích událostí, ale líbilo se mi i to, že o tom motivu karty bylo přemýšleno ve spojení s motivem viny a s motivem fatality. Tak. Já tady mám připravenou ještě jednu, ještě jeden slide, který bych chtěla okomentovat. Tak nedaří se mi ho spustit, ale to nevadí. A už je tady, je to hra na scénáristu. A je to tedy metoda, kterou mohu doporučit do hodiny literární výchovy, do tvůrčí hodiny literární výchovy, anebo třeba i do hodiny filmové výchovy.
Ale pokud budeme v hodině literární výchovy, tak to literární dílo nebo jeho část by měla být, by to dílo mělo být nejprve přečteno, nebo ta čítanková ukázka, nebo jiná ukázka vámi vybraná, takže ta ukázka by měla být přečtena a samozřejmě měla by být také reflektována, aby té literární předloze žák, čtenář porozuměl. A poté může být zadán tvořivý úkol, vyberte z tohoto díla nebo z té přečtené ukázky tu část, která vás nejvíce zaujala, tu část, kterou byste nyní převedli do scénáře. Prostě stylizujte se do role scénáristů a žáci vlastně tak jsou uvnitř adaptační činnosti a musí řešit spoustu tvůrčích problémů, které ta adaptační činnost sebou nese. Vlastně i rozhodovat se, které momenty, situace, repliky vypustí, které prostě nebudou součástí toho filmu, nebo naopak, které nějakým způsobem podpoří, budou akcentovat, nebo které připíšou, ale vždycky by měli vědět, proč tak činí, jaký je jejich tvůrčí záměr a i argumentovat si pro něj. Některé textové pasáže do scénáře se pochopitelně přepisují snadněji. To jsou ty části, které jsou bohaté, například naděj nebo na repliky postav, ideálně pěkně na přímou řeč, jako kdyby už v tom díle ten filmový obraz byl zhotoven. Ale samozřejmě jiné textové pasáže, třeba ty, v nich je právě vytvářena atmosféra scény a nebo je tam zobrazována jak zobrazovány niterné pochody té postavy, třeba i přes vnitřní monology, tak to už musím říct, že je opravdu náročné převést do toho scénáře. Obzvláště uvědomíme-li si, že opravdu ve filmu ten vypravěč, který by nám toto zprostředkoval, tedy jazykem, že prostřednictvím jazyka, se objevuje jenom výjimečně a ojediněle. Samozřejmě, když bych měla ještě okomentovat formu toho scénáře, můžete se rozhodnout pro několik variant, buď pro tu jednodušší, že žáci prostě do jednoho odstavce budou psát ty repliky postav a vlastně pod repliky postav budou psát něco jako režijní knihu, kde bude zaznamenán popis scény nebo odkud ty postavy přicházejí, nebo tam bude v té další části informace týkající se zvuku nebo hudby. Nebo samozřejmě existuje ten druhý způsob, kdy vlastně si papír rozdělíme na dva sloupce a do jednoho sloupce se pak zaznamenávají ty informace týkající se vizuální stránky děje, toho, co na tom obrazu vidíme, kdo odkud přichází, jak ta krajina vypadá, jak kdo vypadá. A do toho pravého sloupce se pak zaznamenávají zvuky, to znamená dialogy, ale postav, ale samozřejmě i zvuky, které to dění doprovází, nebo třeba ten hudební podkres a podobně. Takže to už je samozřejmě formalita, pro jaký způsob toho scénáře se rozhodnete. A pokud se proto rozhodnete udělat si prostě nebo stylizovat žáka do role scénáristy, může to být potom i třeba součástí nějaké domácí práce, nebo to může být součástí třeba slohové práce i školní, třeba v hodině komunikační výchovy, to může být dopsáno, tak pak by bylo třeba i fajn udělat tu komparaci s filmovou adaptací, jak to vyřešili ti filmoví tvůrci, jak se s tím popasovali a tak podobně. Já myslím, že to je ode mě všechno. Já jsem ten druhý webinář nebo tu prezentaci maličko zkrátila a teď bych se podívala tedy do četovacího okénka. Ono je tady toho hodně a já teprve teď tedy nevím, kde začít. Musím se vrátit, ani nevím pořádně kam, problémy s připojením. Tak, abych odpovídala. Chtěla bych se zeptat, tak začnu tady, chtěla bych se zeptat, jak probíhá dialog při interpretaci, aby se zapojili všichni žáci.
rozebírají otázky ve skupině nebo sedí v kruhu. Máte nějaký tip, myslím tím, ty části, kdy například popisují, jak polednice vypadá a podobně. Tak já jsem pracovala frontálně, já jsem pracovala s celou třídou, s celou tou skupinou najednou a žáci vlastně tak měli možnost reagovat na výstupy právě těch svých spolužáků, čtenářů. A vlastně tam, na tom je to zajímavé, že vás něco napadne, ale vlastně máte určitý způsob myšlení, cítění, představ, ale vlastně pak vás, a tím jste limitováni, bych řekla, ale pak vás může překvapit, jakým způsobem na to literární dílo reaguje váš spolužák a nechat se třeba tím i do jisté míry ovlivnit nebo s tím polemizovat a vstoupit do komunikace. Takže já jsem pracovala s celou třídou najednou, ale myslím, že vám jde o to zapojení všech žáků. To je právě otázka, co konkrétně jako sledovat, jestli primárně to zapojení všech žáků, to nutné zapojení všech žáků, anebo prostě tu komunikaci, která vede k porozumění textu a i ti žáci, kteří se třeba nezapojí z jakéhokoliv důvodu, můžou být třeba introvertněji zaměření, tak ale vlastně neustále naslouchají, jsou tím obohacení a pak se to vlastně může projevovat i v těch jejich dalších tvůrčích výstupech. Nemáte zkušenost s propojením poslech Dvořákovy symfonické? Nemám tu zkušenost. Dobře, tady je ten problém. Nikdy mě nenapadlo, že Brabcova polednice je tulák či žebrák. Není možné, že si každý ten film může interpretovat jinak. Já v ní vidím opravdové strašidlo, ne tuláka. Tak samozřejmě každý si umění interpretuje po svém. Umění je otevřené dílo, které prostě vám skýtá nějaké textové informace a vy si je nějakým způsobem vyhodnocujete a ten estetický obsah je pak výsledkem těch textových informací, které máte k dispozici a samozřejmě potom toho vašeho vyhodnocení. V tom smyslu je to dílo otevřené. A že ty tady píšete, že v něm skutečně vidíte opravdové strašidlo. Myslím si, že to souvisí s tím, jak velmi sugestivně ta hororová atmosféra kolem té postavy byla navozena a také možná i s tím zevnějškem otrhaným, nevzhledným a tak podobně. Ale je potřeba také zvážit ten motiv misky, vlastně zvážit i proč ten Brabec tedy záměrně volí nejvyššího herce českého showbiznisu, zvážit, jak je možné, že jsou to zrovna děti, které by se měly bát, měly by před polednicí utíkat, ale sami se dokáží sami o sebe postarat bez cizí pomoci a je to ta polednice, která ve výsledku před nima utíká a tak jako jenom jim hrozí, ale myslím si, že to strašidlo, takový dojem může budit, je to propojené i s tou pověrčivostí toho člověka, ale že spíše to ten člověk, no, z masa a kostí, nějaký žebrák, tulák a že Brabec záměrně prostě reinterpretuje ty původní významy. Že ta Brabcova polednice je jako podle mého názoru jako nestotožnitelná s tou Erbenovou. Tak já pokračuju dále, tady jsem na tom stejně, jen si polednici představy úplně jinak, polívka mi přijde moc robustní, ano, to potom ta komparace těch představ a těch filmových obrazů. Já třeba vnímám polednici jako nejméně vydařenou z Brabcových sfilmovaných balad, právě ta polednice a chování dětí mě vždy vadilo, jsem ráda, že teď se mi to vysvětlilo. Zase neberte to jako jednoznačné vysvětlení, je to jeden z možných výkladů, jak lze vlastně nad tou filmovou baladou přemýšlet. Opravdu si jako zvážit, proč tam ta scéna s dětmi je, vlastně do jaké role, do jaké pozice staví děti a do jaké pozice staví tu polednici. Znovu zvážit i tu výšku. Já vím, že to tak jako pořád opakuji, ale pokud ten Brabec samozřejmě umí číst a ví, že tam je napsáno malá. A asi nějaký důvod byl proto zvolit velmi vysokého herce. A myslím si, že ten důvod je, aby jako
řekněme, viditelně negoval, převracel ty původní významy, nejen co se týče výšky, ale podle mého i co se týče té původní mytičnosti, démoničnosti, a že prostě za polednici může být považován člověk z masa a kostí, který se v poledne objevuje a vypadá tak, jak vypadá, a je kolem něho atmosféra taková, jaká kolem něho je. Opravdové strašidlo by se možná nenechalo dětmi na poli zahnat kameny. Ano, to si právě myslím. Brabec zřejmě měl tento záměr, aby divák pochyboval mezi polednicí a žebrákem. Mm-hmm. No, jo, protože samozřejmě ty mytické bytosti, polednice, vodník, to jsou bytosti, které jsou výsledkem nějaké, řekněme, představivosti folklorního člověka, a kolikrát mezi tou nadpřirozenou bytostí a člověkem z masa a kostí, pokud se vymykal tomu zavedenému řádu, existoval třeba opravdu jako úzká hranice, jo. Takže to tady, to zproblematizování je určitě záměrné. Strašidlo nemá absolutní moc, polednice plyne z toho, že ji někdo zavolá. Nemá absolutní moc, moc polednice plyne z toho, že ji někdo zavolá. Polednice, že ji někdo zavolá právě proto, že ta matka, že jo, podléhá té pověrčivosti, je poledne, zavolá jí a skutečně někdo na její zavolání přichází, sehraje tu roli, tak tam podle mě dochází k té záměně, jo, k tomu ztotožnění démonické bytosti a člověka z masa a kostí, a tím pádem v jejich očích je ten žebrák nebo kdo to je, tulák, skutečně tou polednicí. Pak vlastně má identitu polednice, protože ta matka tu situaci tak interpretuje. Z jejího úhlu pohledu je to polednice, je to strašidlo z jejího úhlu pohledu. A proto tam ta hororová atmosféra opravdu je tak sugestivně, tak věrohodně vytvořená, proto to na nás tak působí. Děti mohou interpretovat osobu polednice rozdílně i v závislosti na tom, jestli první viděli filmové zpracování nebo četli baladu. Pochopitelně. Proto, když s tím budeme pracovat v literární výchově, proto jsem kladla důraz na tu komparaci, a to primární, to prvotní by vždycky v našem případě měla být četba a reflexe literárního díla. A pak by měla následovat ta komparace s tou filmovou adaptací. Ještě mě teď napadla, jak s vámi hovořím, no hovořím takovým zvláštním způsobem, jedna věc, když byste chtěli, jo, to mě napadlo teď, jak na, vlastně výsledkem té didaktické interpretace, výsledkem komunikace s literárním dílem Erbenovy balady Polednice byl pětilístek, tak vlastně i na konci třeba reflexe filmového snímku byste si mohli, pokud budete chtít, vytvořit další pětilístek na téma Brabcovy polednice a oba dva ty pětilístky srovnat, a myslím si, že budou velmi, velmi proměnlivé. A zase ale tím pětilístkem byste měli, řekněme, ukončit tu komparaci, tu reflexi toho filmového snímku, filmové řeči, prostředků audiovizuálního kódu. I vy filmují děti oslovují jako polednici, pochopitelně, protože, jak říkám, tam je důležitá ta lidová pověrčivost. Oslovují polednice, je poledne, přímé poledne, ona vypadá tak, jak vypadá, takže oni opravdu podléhají tomu dojmu, že ano, jsou konfrontovány v přímém kontaktu s polednicí. Ano, je to tak, ta malá holčička dokonce omdlévá. Ale vlastně pak jsou to právě ty děti, které dokážou se toho zla zbavit svými vlastními silami. Kdyby to byla démonická bytost, tak by toto nebylo možné, to je zcela, zcela vyloučené. Děkuji a omlouvám se za, ano, Polívková polednice působí spíše jako karikatura. Může působit právě jako karikatura a může to být zase tím tvůrčím záměrem a zase to vlastně jde proti těm původním mytickým, démonickým významům té absolutní moci, absolutní síly. Pokud zhlédnu Brabcovu polednici a pokud někomu právě přijde ta polednice v podání Bolka Polívky jako karikatura, tak
Asi je v tom nějaký tvůrčí záměr, asi nejde o to být věrn, nebo nejde o to, aby ta adaptace byla věrná té předloze, že jo? Asi jde o přiznanou, cílenou, viditelnou reinterpretaci, o vlastně viditelný posun v těch původních významech. Otázku, jestli děti toto dílo už na ní viděli. Napadne, jestli toto pustit. To nevím, ale můžete i v té reflexi se ptát, i třeba po skončení té části, kde jste se věnovali literárnímu dílu, jestli třeba mají chuť přečíst si i jiné balady než tu Polednici, jestli mají chuť přečíst si celou tu sbírku Kytice. Stejně tak po skončení hodiny, která by byla věnována komparaci s filmovou adaptací, se můžete ptát, a jestli mají chuť pustit si Brabcovu, nejenom Polednici, ale Brabcovu Kytici, jestli vlastně mají chuť toto dílo znovu zhlédnout, případně si ho právě srovnat s tou literární předlohou. Velice děkuji za úžasný webinář, je mi moc líto, že jsem neměla možnost zažít takovou hodinu literární výchovy jako dítě. Učit se z paměti Vodníka nebo Maričku, jak nápadité, moc děkuji. Já děkuji za velmi hezkou zpětnou vazbu, opravdu děkuji. Myslíte si, že je možné interpretaci realizovat i v online výuce? No, v online výuce, tak já zase nejsem právě expert přes ty nástroje distanční výuky, to je moje kolegyně. Já používám pouze nástroje Google Meetu a tímto způsobem bych mohla komunikovat na dálku s dětmi, pokud by měli před sebou ty básnické texty, že jo, měla bych připravené otázky, které bych kladla tak jako v kontaktní výuce, ale z té online výuky já mám tu zkušenost, že o slovo si říká mnoho méně studentů, než když se spolu setkáme kontaktně, jo, že tam jsou skryti v jakési anonymitě a nemají tu tendenci takovou k tomu, aby se vyjadřovali, aby formulovali ty své názory. Takže já, když mám ty online semináře, myslím, s vysokoškolskými studenty, tak je pro mě mnohem obtížnější, až někdy vysvolující je rozpovídat, přestože právě metody, techniky, otázky, úkoly, které používám, jsou stejné jako v kontaktní výuce, ale je jako těžší je rozpovídat. Tak to je jenom má zkušenost, já právě nejsem expert přes ty nástroje distanční výuky. Učím se to stále za pochodu. Děkuji za inspiraci, děkuji za zpětnou vazbu. Kolik vyučovacích hodin celkem jste Polednici věnovala? Byly to dvě vyučovací hodiny. Jedna ta vyučovací hodina byla věnována právě četbě a tvůrčí didaktické interpretaci Erbenovy Polednice a druhá hodina byla věnována komparaci s filmovou adaptací Brabce. Asi vím, kam míříte. Pochopitelně není možné mít takovéto hodiny neustále, ale myslím si, že občas bychom si je dovolit mohli a že jako přinesou nejenom zážitek, ale přinesou určitý vhled do interpretační metody, přinesou hlubší kontakt s tím uměleckým textem. Více ti žáci jsou vedeni k tomu, aby přemýšleli o tom, co čtou. Jsou vedeni k tomu způsobu přemýšlení o tom literárním díle. A přestože to je časově náročné, tak si myslím, že to, co je získáno, je jako hodnotné a že se na tom dá stavět. A no, to možná jsem idealistka, ale jsem, no, já vím. Moc děkuji, webinář byl přínosný i já děkuji. Děkuji za seminář, mám ráda semináře, které stojí za to. Tento splněk výborně donutil mě nad baladou přemýšlet i jinak. Ono by bylo krásné hovořit i o dalších baladách. Já tu Kytici od Erbena miluju právě pro tu archetypálnost, pro ty univerzálně platné situace, pro tu možnost aktualizovanosti. Ano, jako to je hodně, myslím, dobře využitelné úvodníka nebo té dceřiny kladby. Mohu znát váš názor na práci s audio nahrávkami literárních děl? Mám na mysli, zda je podle vás hodnější nejdříve první čtení, až potom audio nahrávka. Tak i tak. Ono záleží na tom, jak si to postavíte. Samozřejmě audio nahrávka je
interpretační dílo. Už vlastně ta audio nahrávka, to profesionální přečtení toho díla je výsledkem interpretačního postoje umělce, tvůrce k tomu literárnímu dílu. A já, když to poslouchám, tak už jsem pochopitelně ovlivněná tím jeho výkonem, tím, jak interpretuje ty postavy, repliky, situace a tak dále. Takže buď můžete opravdu to pustit na začátku a bude to mít velmi silnou, já bych řekla, že to bude mít velmi silný motivační efekt a že to lze využít, ale zároveň je potřeba si teda uvědomit, že jaksi interpretační postoj k dílu už byl jako naznačen, tak ať si, ale je to velmi pěkný motivační vstup na začátek. A nebo můžete opravdu to jít tou cestou opačnou, nebo si to střídat. A tou opačnou cestou nejprve tedy nechat žáky čtenáře, aby se s tím dílem seznámili, aby se ho přečetli, aby ho vlastně reflektovali přes nějakou tu didaktickou interpretaci více nebo méně tvůrčím způsobem zaměřenou. A v rámci potom té didaktické interpretace by měla být i třeba, ne třeba, ale měla by tam potom být ta metoda četba v roli nebo ta metoda výrazové četby. A pak si to vlastně můžete komparovat s tou audio nahrávkou. Jdou o oba postupy a myslím si, že oba jsou v pořádku a můžete si to v té výuce střídat. Jak tím začít? A je to hezké, je to motivační, prostě vás to úplně jako vtáhne a těšíte se na tu hodinu, nebo tím skončit a vlastně srovnávat si to, jak jsem to slyšela ve svých uších, nebo jak se mi to podařilo přečíst a jak to udělal ten umělec, no, ten profesionál. Já vám děkuju za hezké zpětné vazby. Tak na otázku, kolik hodin jsem věnovala polednici, jsem odpovídala. Děkuju. Moc ráda dělám interpretaci podle vašeho vodníka. Už jsem ho použila 4x, vždy v sextěně úspěch, trvá nám to. Musíte si to zkrátit, paní kolegyně. Já vím, že když předávám ty metodické scénáře, nebo jak to v rychlosti nazvat, tak, nebo ty přípravy, tak prostě vždycky upozorňuji, že jsou metodicky předimenzované s tím cílem, abych vám toho ukázala co možná nejvíce, abyste si v té pedagogické praxi vyzobala, co je vašemu srdci a vlastně i studijnímu zaměření vašich žáků nejbližší, ale opravdu mám radost, že to používáte, nebo že to má nějaký smysl. Ono jde o to, že Brabcův vodník, já teď možná by to bylo dobré přečíst na hlas, a proč by polednice nemohla být polednice, když vodník je vodník? Proč by Brabec dělal z polednice tuláka a ostatní magické postavy a momenty by zachoval? On Brabcův vodník, ano, že je pod vodou, tomu nelze upřít, ale rozhodně to není ta mytická, démonická bytost, kterou stvořil Erben. To by bylo na dlouhé vyprávění a nevím, abych vás teď neunavovala, ale jenom chci říct, že ten Brabcův vodník je přece poličtěn, je zmodernizován. Nejde mi jenom o to, že Brabcův vodník není folklorního zevnějšku, že nemá zelené šaty, bodky rudé, jo? Že je to prostě krásný muž s drdami, ale ono je tam toho víc, jo, tam, když to by bylo na dlouhé vyprávění, tam je potřeba si uvědomit u toho Erbena, že jo, zelený mužík, jak vůbec si ho představíte. Zelený mužík vůbec nemusí, já tak asi bude nějaké drobné malé postavy, která připomíná tu lidskou, ale kdo kdy viděl, že jo, vodníka, takže ani jeho tvář nemusí být nějak lidská a opravdu ten Erbenův vodník, to je prostě demonická bytost první třídy. Tam je velmi důležité i jaké prostředí obývá, jezero, chladné, temné, nevyspytatelné, tajemné, typické prostředí, že romantické krajiny. A je to prostě něco úplně jiného, než když se třeba setkáte, já nevím, se s civilněnými poličtěnými vodníky z podání Karla Čapka nebo třeba Josefa Lady, co jako sedí na vrbičce, fajčí dýmku a
a jsou nad tím rybníčkem, který můžete kdykoliv vypustit, podívat se na dně, na dno a užívat to pro nějaké hospodářské účely. Takže ten Erbenův vodník, to je opravdu mocná síla, děsivá, nevyzpytatelná vrah, jak je tam také v tom textu napsáno, je to ten, kdo stahuje ty duše a kdo tam vlastně uzurpuje tu ženu. Ale když se jako podíváte na zpracování zase na Brabcovu adaptaci, tak přestože Brabec nezměnil ani jedinou repliku nezměnil, tak naprosto změnil vztah vodníka a ženy a atmosféru právě v tom jezerním kraji, v té jezerní krajině, protože on právě ty repliky, které svědčí o té potemnělosti, o té děsivosti povahy vodníka vypustil. On je vypustil, takže vy, když to sledujete, tak máte pocit, že to manželství je idylické, takřka harmonické, tam máte vodníka, který prostě obdarovává svou ženu, věnuje se dítěti, skoro byste to chtěli taky. No, ale pak najednou Linda Rybová, jo, která hraje tu jezerní ženu, řekne já žalostí hynu. Vy jste úplně vykulení, jak je možné, že žalostí hyne. Že jo? Najednou prostě se naváže na ty repliky, které tam mají zaznít. Najednou se vrací Brabec k té fabuli, ale ono je to takové dosti nevěrohodné. A vůbec ten bodník toho Brabce je hodně jako poličtěný, jeho motivace jsou také dosti lidské a i to závěrečné gesto je spíše výsledkem zoufalství, pominutí, než prostě chladnokrevné pomsty a tak dále. Nebudu opravdu unavovat, jsou to jenom takové zatím chaotické střípky, jenom musím říct, že ani vodník jako nezůstal bez změny, to vůbec nemá, Brabcův vodník nemá nic společného s Erbenovým vodníkem, když to tedy takhle řeknu s velkou nadsázkou. Nechtěla byste tedy pustit se žácích, aby četli zbytek sbírky. Když budou chtít, tak si zbytek sbírky přečtou. Prostě budu ráda, když se mě k tomu, když se mě k tomu, řekněme, namotivovala, inspirovala. Můžu se potom i v rámci té reflexy zeptat, jestli tu chuť přečíst si tu celou sbírku mají nebo nemají. A nevím, jestli jako nutně to zadávat jako povinnou četbu. To záleží, že jo? Na střední škole si to mohou, myslím, vybrat k maturitě. Nechala bych to asi už na nich. Komiksové zpracování. Vím o tom, že to existuje, ale bohužel teď nebudu moct vám dát odpověď, kterou ode mě očekáváte nějakou fundovanou, protože já ten komiks nemám doma. Já jenom vím, že existuje a já jsem se jim neprobírala, takže vám teď vlastně na tuto otázku nedokážu odpovědět, protože ten komiks neznám. Podle kvality toho komiksu a podle možnosti i didaktického potenciálu, využitelnosti toho komiksu v hodině literární výchovy bych se rozhodovala. Vím, že ten komiks existuje, ale neznám ho. Tak. A určitě můžete samozřejmě používat tady symfonická báseň Polednice, hledali symboliku barev. Jo, my jsme při práci s Polednicí nehledali symboliku barev, ale vlastně tam byla ta metoda didaktické substituce, kdy žáci snažili vyjádřit ten svůj čtenářský názor přes výběr barvy. Tak samozřejmě to mohou činit přes výběr hudebního nástroje nebo zvuku, kde půjdete více po té rovině auditivní, určitě výborný. Tak, maličko to urychlím. Dělala vodníka v classroomu, není to ono, žáci měli k dispozici texty, úkoly byly stejné, ale ty výstupy nebyly takové, tím, že pracujeme ve třídě, oni reagují jeden na druhého. No to je ono, to je přesně ta zkušenost, kterou máte tedy stejnou jako já, kterou tedy teď spolu můžeme sdílet. Přestože ty postupy, otázky, úkoly prostě jsou stejné, tak ta atmosféra online výuky a atmosféra kontaktní výuky je úplně stejná. Bohužel, jak říkám, nejsem expert na ty nástroje distanční výuky, takže nedokážu vám vůbec nějak poradit. No. Já vám také děkuju za krásné zpětné vazby. Příjemný je strávený večer, tak to jsem ráda, že tak.
interpretace je možné v online výuce realizovat velmi dobře. Měli jsme výbornou diskuzi o Harry Potterovi, vidíte, také jsme pracovali s básní Petra Hrušky a rozvinula se velmi zajímavá diskuze. Tak samozřejmě, jo. Já vůbec, to vůbec nějak jako nezavrhuju. Teď stejně budeme zase v letním semestru učit online, takže mi nic jiného nezbyde, než opravdu realizovat tu výuku přes ty online nástroje a jenom se právě modlit, aby se mnou někdo do té diskuze vstoupil, ale když vstoupí, tak opravdu to můžou být velmi zajímavé diskuze. To já právě vůbec nějak nerozporuju. Je lepší jedné ukázce věnovat více času, než... No, to je můj názor, ale nevím, asi s ním ne každý souhlasí, že prostě pro mě je důležitá nebo důležitější ta kvalita a hloubka té interpretace, než ta kvantita. Proto prostě mě není líto věnovat ten čas četbě a reflexi daného vybraného literárního díla, které reprezentuje buď poetiku, žánr, téma, dobu a probrat toho tímto způsobem méně, než se snažit toho probrat hodně, ale povrchně. Vždycky je to něco za něco. Tak, já už tu dostávám signály ze zákulisí, uměla bych končit. Tady je ještě strašně těch zpětných vazeb. Velice mě potěšili, děkuji za ty pochvalné reakce, rychlosti tady. Jedu dolů, jestli tu nebude nějaká otázka k zodpovězení. S Máchovým Májem, ano, jsem také pracovala, ale teď opravdu není bohužel čas, abych na tuto otázku odpověděla tak, jak si ta otázka zaslouží. Já děkuji. Ano, souhlasím s tím, že Kytice je nadčasová. Právě to byl také důvod, proč s tou Kyticí neustále pracuju, proč se k ní neustále vracím, proč mě vlastně neustále inspiruje. Prosím znovu odkaz ke stažení, ano, tak to je na technickou podporu. Tak jo, snad jsem odpověděla na všechno, na co jsem odpovědět měla. Já vám také děkuji za to, že jste to se mnou vydrželi, i když tady byly ty technické problémy. No a děkuji technické podpoře za to, že mě podržela, že to se mnou nevzdala. Takže pan Fejfar je vynikající, milý i tady kolegyně. Všem moc děkuju a přeju hezký večer a přeju vám hodně zdraví v této podivné době. Mějte se pěkně a nashledanou.